Najdokonalejší policajt. Policajní důstojník. Robot s ľudským mozgom. Vážený předešlý předseda měl se. Nazýval ho Delta City. Sa postaví proti vlastným, aby chránil slabší. Mění se nám ve válečnou zónu. Myslel jsem, že se ten váš zatracený ninja postará o Robocopa. OCP vám lže! Ničí vaše příbytky kvůli obrovskému biznisu! Robocop 3 v piatok o 23.05 na Jojke.